Tak, tady toho krasavce bych chtěl dneska vzít vyvětrat někam do přírody. S offroadem teda nemám vůbec žádné zkušenosti. Vlastně jsem s motorkou začal teprve loni a mimo asfalt jsem se ještě nepodíval, takže to nebude žádná divočina. Spíš si to chci jen tak vyzkoušet. No, nebudeme to moc zdržovat, pustíme se rovnou do toho. Tak a je to tady. Můj první offroadek v životě. Tak doufám, že si hned nerozbiju držku. Jo, zatím drží mrcha. To je neskutečný, co mi tady ta motorka dovolí. Já jako úplný amatér konečná. Jo. Ale nevystupujeme, to si dáme ještě jednou. Akorát vypneme ABS-ko, jo, a repete, a nebo ne, mám jiný nápad. Zkusíme něco nového, tam to vede, nahoru to vede, jedem. Ty vole, uletěla prdel, ale hned se to chytlo. Ty vole, paráda. Jejda, já už vím, kde jsme. Tak tady to všichni znají. Někteří i zevnitř. Tak to byla parádní cesta. Motorka jela jak drak. Se mnou už to bylo teda trošku slabší. Bohužel to bylo poprvé, takže jsem se jakože z začátku hodně bál. Tady do toho kopečka už jsem si byl trošku jistější, protože už jsem viděl v té předchozí pasáži, že prostě sedí a že neustřelí. Vyloženě slabý článek jsem já, takže se to chce naučit a bude to paráda. No a kde se vzala? Tu se vzala tato potvora. Vánoce sice nejsou, ale proč by se měly dávat dárky jenom na Vánoce, že jo? Takže dneska je zelený čtvrtek, tak jsem si udělal radost a pořídil jsem si tady tu potvoru. Bráška mě dovezl na vozíku v neděli, tak jsem ji měl ještě na převozních značkách, protože to byla funglovka. A včera jsem si vyzvedl na výboře SPZ-ku, takže jsem tam namontovaný, jsem šel do práce SPZ-ku a dneska jsem si vzal dovolenou a musel jsem jet protáhnout a vyzkoušet si, co to umí. A proč jsem pořídil tady tu potvoru? Je to jednoduchý. Jezdil jsem na Nencině
po cestách a obzvláště tady, když jsem jezdil po okolí, takzvaně kolem komína, tak jsem si uvědomoval, že je tady prostě spousta takových cest, které absolutně nevím, kam vedou a nikdy jsem tam nebyl a nedovolím si na ní prostě do terénu, jednak se o ní bojím a jednak prostě na to stavěná vyloženě není. Je o 60 kg těžší nebo o 50, gumy taky nemá prostě do terénu a vzhledem tomu že jsem v offroad v životě nejezdil, s motorkou jsem začal teprve loni a to jenom na cesty. Teď to byl vlastně moje první zkušenost, takže 100%, že bych ji tam někde rozflákal. Ono je dokonce jistý, že položím mají tady tu potvoru, ale tak nějak se s tím počítá. Ale tu jsem si vzal právě na to, abych objevoval tady všechny ty polní cesty v okolí. A třeba tohleto místo vidím poprvé a nechápu, jak jsem tady tohleto mohl minout. A takových míst tady je prostě spousta, takže si nechám tuhletu, abych tady mohl lítat kolem komína. Samozřejmě na silnici může taky, SPZ má. A pak uvidím, pak se rozhodnu, co mě baví víc, ale řekl bych, že mě budou bavit víc tady ty polní cesty, tady ty pole, louky, lesy. A uvidím na podzim. Možná prodám obě dvě a koupil bych nějakou univerzální, nějakou Tenerku nebo Afriku, anebo si nechám, ještě uvidíme. Vyzkoušíme, pak se rozhodneme. Takže frčíme dál. Takže jo, dáme si to ještě jednou. To bylo parádní, díra jak kráva, ta to vykružila jak malinu. Ne, že bych mě nezaletilo, to jakože jo, ale prdel uletěla v té zatáčce, zatáhl se zapy, srovnala na stopu a jela dál. Na silnici zpátky nechci. Tady to je pro mě taková atrakce, úplně mi to připomíná, jak když jsem byl malej a šel jsem na kolotoč a nechtěl jsem z něho domů a chtěl jsem jezdit pořád. Já bych tady to jezdil pořád tam a zpátky. Na silnici se taky cítí dobře, neskutečně agilní, to se s benzinou nedá srovnat. Tady těch zatáček prostě padá úplně sama. Ta drží i na těch špuntech, úžasný.
nám vede tohleto. Nová cesta. Ale úplně úžasný je, že přesto, že s ní jezdím jenom offroad, dostává čouda, tak se podívejte na tu spotřebu. 2,9 offroadu. Nechci vidět, za kolik bych jezdil po asfaltě. Tudy do Bavorova. A uletěla a chytla se. A tady se vracíme na Mirov. Absolutně nevím, kde jsem, a to mě na tom právě baví. Ajajaj, co to je? Nějaké bimol? Jo, tak to jsou mohelnické lomy. No ale tak to je jenom pro fajnšmekry. Tak to soráč na tohle, na to se necítím. To až někdy jindy. To ještě dneska to ještě našlápnu a tohle až zítra. V Moravičanech to byl teda pěkný kopec.
komlístí to hrabalo, tam jsem si myslel, že už fakt hodím držku, ale v pohodě, jel jsem to lesem dobrý, projel jsem lesem, no a už si tady v podstatě kolem tratí na Července, teď vyjedu asi někde u Měnírny pravděpodobně. Takže krásná zkratka za mamou. Pěkně prohráblo bahítko. Upsa, hejsa, jo! Aj, tam nepojede, tam ne. Tady jo. Upsa, jo! To je mašina! To nás baví! A dokud se nepolámu, tak ani nepřestane. Ty vole! To je ono! Jo, už vím, kde jsem. Už jsem doma. To byla pánové jízda.